už je po druhý. Čau lidi, já vás zdravím u dalšího pokračování Dying Light. Stay human, stay human. Tohleto je čtvrtý díl, kde se vlastně podíváme na toho vraha. Abych byl přesnější, tak v minulém díle, já vím, že zbraně nemůžu používat, tak v minulém díle nám tamhle ten týpek zadal úkol, najdi nám boxera, našeho velitele, my ho nutně potřebujeme, jsme z toho nešťastný, tak ho běž vypátrat, ten, kdo ho zabil, bude mít u sebe tady ten boxera, tak jsem to hledal jsem nějakého Huberta, který mi zdrhnul, tak jsem ho našel, ten mi řekl, že to chtěla mu prodat nějaká ženská, tak jsem našel ženskou, bylo to dítě. Dítě mi řekl, že za to chce 500, já jsem mu řekl, že mu dám 25 korun starosvětských penízků, čokoládových samozřejmě, nebudu mu dávat pravý, že jo. No a dostal jsem to, přinesl jsem to sem s velkou slávou, no a co mi tenhle ten frér řekl? Řekl mi, hele kámo, jako víš jak, ten můj velitel měl takový hnusný tetování, jako mám já tady na té levý ruce, takže ten vrah to bude mít to tetování, jo, tu trofej, vole, toho mýho velitele, vole, tak mi to koukej přinést, jinak tě stále nepustím, vole. Takže jako debil, vole, jsem zase tady, stojím tu před touhletou hnusnou velkou mapou a říkám si, co to kurva dělám? Mám se vrátit zpátky do bazaru, mám si tam s někým pokecat, já si s někým pokecám, ten mi řekne, že ten frér určitě, co má to tetování divný, je nějaký ty vole úchyl s motorovou pilou, já tam vletím, bude tam zombík, já tam chcípnu, dostanu infarkt, mě odvezou a končí celý YouTube ty vole. Tak jo. Chlape, ty by si se měl přestat holit, protože ta držka je fakt něco hroznýho, co mi u hry. Jerry, co si s tebou povídá ten frajer, nebo co? Aha, pardon. Tak. Tak jo. Už si se mnou budeš povídat, kámo? Aren't you going? You can't quit me, can you? I told you. I look into Carl. Gonna see what I can dig up here. Už si se mnou povídá. Já to sem možná hodím, asi teďka. Dones tohle, aby si mohl tamto, ale aby si mohl tamto, musíš už dělat prácičku pro tohle a tamhle toho a tamhle toho. No a potom vám nezbyde nic jiného, než se pořádně nasrat, vyběhnout ven a zmatit jednoho debilního zombíka. Neotvírej sám jeho klubu. Já jsem kurva naštvaný. Tak, proč mě to tam chce zpátky promlusit zákonem? Ježiši Krista, ten chlap musí... Jo, ten je taky všude. Udělal jsem tvoji práci, ty vole. Co to máš na té lopatě? Píkej. Chlape? Proč vy tady všichni máte ne předkus, ale podkus? Jste takový podkusáci, co? Je. Tak, každopádně. Jaký je rozdíl mezi tebou a tamhletím? Upravíš mi něco? Vylepšit, hele, koukej. Ty chceš po mně trofeje, nevrať se na mě, ty chceš po mně trofeje ze zombíku, aby si mi vylepšila jako paklíč, dáš si z mě prdel? Děkuju, nechci. Uhněj. Nazdar. Tak co ty? Co mi dáš? Já jsem hrozný úchyl na oblečení. Máš nějaký oblečení? Máš boty. Lučišnické, cože? Vzácné chrániče předloktí. Spotřebuje výdrže zbraně na dálku. Cože? Zbraně na dálku, dej to sem. Opět zbraně na dálku, tyjo. Ty mám zbraň na dálku. Tady furt se mlátím klackama, hážu kameny, občas se beru i cihlu, abych se ubránil a oni jsou tady zbraně na dálku. Jo, vlastně vzpomínám si, že v minulém díle nám někdo říkal, natíráš nárazovo, zajímavý, nám někdo říkal, že nějaký týpek si někde schoval pár nábojů.
Než to byl pan učitel, nejsem si jistý. Už si zase nepovídáme, to si děláte brdel. Ach jo. Tak mi já začnu bazaru. Jak jinak? Strážci míru a bazar se fakt nenávidí. Dobrý no. To vím, ještě je tam ještě někdo, Sofie, jeho pravá ruka, umí oslovovat vzdorovité duše, pomáhá mu udržovat kontrolu. Víte co, tohle mě nebaví, vydržte chvíli. Je tady místní gangster dodger, ví hodně bla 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 bla. Víš co, chlape, já to musím ukončit. Tak, viděli jste to, stálo to za hovno, proto jsem to trošku přeskočil a začal vlastně znova. A ty jsem zmlátil. A oni jsou tady zpátky. Kam to mám jít? Vyslechni Sofii ohledně Lukase. Díkáme, chlape. Hop. Hop. Tvůj strýček byl Mario, viď? Tak. Nazdar, chlapi. Sakra. Jo, pořád si nemůžu zvyknout na to, že mi ubývá tady ta stamina. No nečum, vole, jsem unavený. A zase jsem zapomněl svůj tamhle. Co jsem to chtěl ještě? Já už nevím, člověče. Nevím, o čem jsem mluvil. Soda a burger. Jako občas bych jenom stál a koukal se, co tady se děje okolo. Klídek, chlape. Ježišmarja, ty. Ježišmarja, to tady přeházený všechno. Jste měl někde pěknou zbraň? Počí tady nemám. Dobrý bordelně. Jo, každopádně. Jsem asi neukázal, koupil jsem si lučišnické chrániče. Počká, tam je nějaký minus a myslím, že to je plus. Potřeba vydržet zbraně na dálku. Tím líp. Do prdele, dobrý. Tak. Co jsem vám to chtěl říct, no? No určitě, že se půjdeme podívat na toho vraha. Mám takový trapný pocit, že vrah bude číšník nebo zahradník. Většinou bývá. Já nevím, jsou ještě zahradníci v postapokalyptické době. Jako musí být, že jo, když tady dělají ty žrádlo. Ale zase na druhou stranu to nebudou zahradníci jako takový, jako pro okrasu, že jo, ale to bude zahradník, já nevím, třeba, že tam by mohl dělat tulipány, víte, je tulipán něčím prospěšný? No, každopádně ještě by mě zajímalo. Myslíte, že existuje někdo, nějaký šílenec, který by si tady povídal se zombíkama? Ale, no už myslím, že to je zombík, tyjo. No, je to nějaká zvědavá ženská. To jste neviděli? Se nestalo, já jsem zkušený parkourista, já vím, jak to tady ve světě chodí. Já vím, že jsi si nezlomil hnáty, člověče. To já jsem jednou upadnul z obrubníku a zlomil jsem si záda, člověče. To už mě tam zase jako nepustíte, vy kurvy. Hey, who the fuck are you? Easy, chief. He ain't PK. How do you know? They're creeping around. Piču, radši už jsem tady byl asi tak 10krát. What? He's from outside the walls. Well, fuck me. I don't know what brings you here, but watch your back, Pilgrim, and stay away from the PKs. They ain't no one's friends. Tohle úchylčitě určitě byl. Tohle úchyl, co mě teďka mluvil se mnou, určitě měl to tetování, tu trofej. Aj chlape, ale jsi docela trapnej na to, že jsem ti tady proklouznul aspoň 10krát. Humanity created a civilization that turned out to be a colossus on clay legs. We cannot make the same mistakes. Můžete mi někdo říct, co se tady do prdele děje? Vy všichni děláte, jako když bych tady byl poprvé. Of course. Ajde ne, můžeš mi říct, proč každému čumíš na břicho? There will be no rebuilding.
O co tady kurva jde? To jako přišla jiná směna, nebo co? Mě tady nikdo nezná najednou. Jsem vám tady zabil kozu. Yeah, I'm still alive, despite your best efforts. It's clear to me you're holding a grudge. But if you were in my shoes, you would understand. We are responsible for the safety of our community. Ty chlape, vypadáš jako ten. That's why we did what we did. Ježišmarja, jak se I hope you jmenoval? can forgive us. So, Junior je to. what's it Hrál like in the Ironmana. outside world these days? Já si nespomenu. Cože, takže povíš mi prosím, jak to v současnosti vypadá v okolním světě? Chlape, já bych ti řekl to jednoduše, hele, podívej se, lidi už lítají letadlem, ty vole. Každý si může dovolit svý lítající auto, jo. Co bych ti řekl, natáčej novýho Pána prstenů, jo, akorát, že se to jmenuje Síla prstenů, nebo tak nějakový nesmysl. Hobiti jsou větší, chlupatější a co bych ti ještě tak mohl říct o okolním světě, člověče. Jo, ty umřeš jako Iron Man, spoiler, bacha na to, jo, kdo to ještě neviděl, ale myslím si, že to viděl celý svět, kromě Ugandy a tam nemají televizi, že jo. No vlastně už mají, ty oni natočili první film, to jste věděli, no. Ugandě natočili první film, jmenuje se to Smrt, kdo zabil nějakého Muhammada Malise, nebo co, je to strašné, je to strašné. Blbě kamaráde, zhoršuje se to. Bad and getting worse. Settlements are shrinking in size and number. I'm afraid soon there will be nowhere else to go. Doesn't surprise me, son. Humanity must reach the bottom in order to rise again. And this is why we are here. Any more news? Jo. Nějaký nový novinky, jo, prosím tě, New York napadli ufovni. Udělají tam takovou zónu, jako je tady District 9 a lidi se tam mění v různé věci, člověče. Nechceš to vidět, jo, pambičkáři, Ježiši Kriste. Zval si s ním, abych ti vykládal drby, no nechceš mi říct něco víc o svých lidech, já jsem totiž tady poprvé. Když jsem tady 3 noci přespal a udělal jsem 3 prdele úkolů, našel jsem vaši udákaný ženský ty vole šálu. Když to je bolali, nebo co to nazývá. We are called the people of the bazaar, simply because of where we live. But who we are truly are free people. Free from lies, free from money, free from religion, wars, politics, and the dark cloud to jsem všechno viděl. the earth. That sounds great. Too good to be true, in fact. Oh, we have our challenges. Water is scarce, for example. But with courage and patience, we will someday create a paradise. Well, you seem almost thankful for the collapse of civilization. Protože ho lidi konečně poslouchají, že jo? Consumerism, belief in the almighty dollar led to this catastrophe. So, we here strive not to make the same mistake twice. It would be a crime. We want to create a new order based on social bonds, on family and community. A society where people support each other and adhere to justice. No need for the police, military, or false authorities to shoot those they are meant to protect. We have a place for everyone. But let's get back to your stories. Ježiši Kriste, tak já ti to povím všechno. Přišel jsem sem, chtěli mě zabít, teďka řeším případ pro píky, musím najít nějakýho vraha. Vám mě okradla malá holka, řešil jsem vodu, řešil jsem zombíky, řešil jsem to, že vám tam postříleli na náměstí asi 36 lidí nebo 64, už si nejsem jistý, a je mi to burst. Věřil bys tomu? Je mi to burst. Jo, a vedl jsem tvé kázání v kostele. No nekoukej. Vedl jsem si dobře. Is gossip all you want from me, Carl? No. But you came from outside, and you're walking around my flock. Tu stádu jsem trošku zapálil. To set things straight, I need to know if you're a sheep or a wolf. What are you then? Ta metafora se mi nelíbí. Jsem ovce, nepředstavuji pro vás hrozbu. Jsem vlk, dávej si pozor. A tady by mohla být 4. odpověď. O čem to kurva meleš? Já jsem vlk. A wolf. You better watch out.
I'm relieved then. A true wolf doesn't have to announce he's a wolf. Kurwa! You know what? I think it's time I set things straight too. I'm looking for Sophie. Are you? And why, pray tell? Mám pro ní balíček. Got a package for her. No, you don't. Excuse me? Sophie knows no one outside of Villador. She was born and raised here. That's probably why she cares about this place so much. She's of great help to me. So, unless it's a package from across the street, I'll have to call your bluff. Who says I'm bluffing? I do. I could tell a mile away. But Jsi nějaký moc chytrý. I'll tell you where she is. And you know why? Why? Because whatever it is you want, even if your intentions are hostile, she'll handle you. We will handle you. Just as we handled you before, Pilgrim. Go that way. You'll see a giant of a man. That's Herman, Sophie's bodyguard. She won't be far. Thanks. Wasn't that hard, was it? Don't lie to me again, Pilgrim. After all, I'm not lying to you, am I? Just want you to return the courtesy. Proto nesnáším pánbíčkáře. Tyhle, abych mu jednu fláknul normálně. Tě peru, Herme, jsi velký chlap. Ský boty. Ty budeš Sofie? Co to tam schováváte? Uhni. Ach jo. Tak jo. Sophie, can we talk? Don't hurt him, Herman. Let him talk. Herman, víte proč? Protože to je odvozený od slova herm. Herm. No to jsou hermové sobility, že jo? Aiden. Primitivové. You're that pilgrim that came to town recently. Vy jste tady všichni najednou chytrý, ty vole, když jsem tady byl před 2 dnama, tak tady byl každý vypatlanej, ty vole. Besides, yesterday you made quite an entrance. I'm looking for a job. Would you happen to know of any? People here say you can be useful. I'd rather see for myself. How about a small errand first? Jo, proč ne? Go to one of the craftmasters. Alberto or Vincenzo. Jsem takový Santa Claus v apokalyptické době. I need some for a certain transaction. A co si třeba založit bankovní účet? Alberto and Vincenzo? Tell me more about him. A father and son duo. Alberto, the father, tends to yammer on. Tak teď tady dvojí hodně, člověče. He had a workshop and piles of cash. Vincenzo, his son, kind of shy. They're both craftsmen, clever too. The kind that can make a watch out of old gum and a piece of string. Ale o co jde? Certain transaction? Anything I need to know about? Curiosity is the first step on the road to hell, Carl says. Do you believe that? I believe in not trusting strangers, and that's who you are, so far at least. Bring me the location of the crystals first. We'll see where we go from there. Proč jsou tady ty krystaly tak důležitý? Jako máte tady nějakýho Supermana nebo co? Those crystals. What's the deal with them? They were created by the chemical bombings of the city. A byproduct of some sort. People believe the infection spreads slower if you wear them. Honestly, I don't think it does. But there's no harm in trying. And that's why they're so important to you guys. That and many other reasons. They're hard to get, difficult to destroy, and easy to get obsessed with. Because they're so pretty, right? But most importantly, they're real, tangible things. Way more real than a piece of paper and old money. That's why they're so bloody expensive. Mám na tebe otázku. Pracáš s herbem? No, herb tomu nerozumí. You said you were in charge of safety at the bazaar. What does that mean exactly? It means any PK who threatens our community of free people can count on me breaking his skull. Oh, from the way Carl talked, you sounded more like pacifists. We're trying to overturn the old ways and usher in a new era for humanity.
It's a true revolution. And every revolution needs two things to succeed. Ideology and an armed faction to enforce it. Budu hledat Alberta Vincenza, radši než abych se s váma bavil tady už. They should be at the bazaar. Do well, and we can think about giving you bigger jobs. Herme, ty máš divnou stavbu těla, člověče. Ruce máš takový divný, tohle bych čekal takový silnější a ty vypadáš dost jako nastraný týpek. Čau. Jo, Back off, kid. Hej, hledám Alfie? Lena Harris, help find my friends. Tady. Prosím, pomozte mi. To jsou fotky vývojářů. Jsou rozhodně fotky vývojářů tohle. Fatin. Tolga. Tohle je fotka z koupelny. Ježiši Kriste. Oni. Curfew. Všichni lidi musí něco zůstat doma od 10 do 8 ráno. To bych se bláznil. To mě nezajímá. Podívej se, kam šlapeš. Tak jo, co to tady máme? Jsem Geralt z Rivie, víte? Já si tady musím pročíst ty různý kšeftíčky. Brouci, dobře, to mě nezajímá, prosím. Jenom, dobře. Co tady je k počteníčku? Looking for wife, hledám ženu nebo tu jednu perfektní, což je Hook? Nebo Luke? Jako mladou, starou, bohatou, chudou. My si tě najdem a perfektní schoda... Nevím, nepřečtu to, nemám brýle. Hey, you. Yeah, you. Looking for work, by any chance? Ne. I když... Víš co? Ne. Ale možná, když si to rozmyslím... Ne. You know how I cope with all of this? I have a secret garden up on the rooftop. Pokud vám život dodá citron, dodejte vodku. Ahoj. Ježiš. Bez vody, jo. Co jsi měl masivní a velkýho? A workshop, Dad. Yes, a workshop. Aha, dobře. You're not in one now, Alberto. Prosím, bude se se mnou někdo konečně bavit, nebo všichni tady budou mít o něčem velkým? Sophie sent me. She says you know where they can find some crystals. Oh, for fucks! They've already sent one of their Fuckwits? Who? that fellow, Sophie's brother. Huh? What was the asshole's name? Barney. The asshole's name is Barney, and he asked the same question about a dark zone with crystals. Yeah, that's news to me. So where is that dark zone? It's 120. 100 and. Pán má sklerózu asi, co? Can I tell him? Oh, please. 100 meters from the metro. There's a big sign, fashion store, and a windmill on the other side of the street. Thanks. This is a family-owned shop. Jo, je to rodinný obchod, já tomu rozumím. Hey, Dobrý Pilgrim. They say the Outlands are infested with alpha zombies. That true? I never believed the Night Runners were. To jsou keci, nevěř tomu. To je chleba? To je chleba? To je chleba! Ty máš chleba! Máš rohlíky. Máš rohlíky. Dobrý den, máme tady chleba.
ale jenom 2. Za 5 kilo. Hej chlape, nechceš chleba? Co ty, nedáš si chleba? Chlebík. Ne, tak nic. Se divím, že ti kšefty nejdou. Uhni. Ten tvůj chleba je tvrdý. Je pěkně hnusnej. Nechci práci. Ne. Nebudu nabízet práci, prej, tyjo. Ježišmarja. And? Ale nech si to zvířátko sedět tam vzadu, jo? Já se chci s tebou normálně promluvit. What did you find? I know the location, but I was told your brother asked about it already. Sedni. Sedni, Herme. Herman! See if Barney turned on his radio. Barney? Answer me. Barney! Barney je zombie. So that's why he's gone offline. He's looking for the crystals on his own. And throwing a wrench in the works yet again. This isn't the first time, I gather. No. He's always trying to prove himself. Last time he got wounded. Wasn't that long ago either. A fucking kid. I'll kill him. I'll just kill him. Můžu to udělat já? Why blame yourself? We all make our own beds. Listen. You said it yourself. You're new here, so you don't know much. I'm responsible for security here, and he's my brother. Wow. I promised I'd look after him. You promised? Promised who? Never mind. I'll kick Barney's ass when he gets back. To je nějaká nová moda, čumě mi na hlavu, na vlasy, když se mnou někdo mluví. Jak se Barney zraněnil. He didn't want to tell me. My guess is that the PK's got a hold of him. Your brother keeps secrets from you? That's none of your business. Barney, answer me. Damn it all to hell. If he went to a dark zone in his condition, he's a goner. I can try to track him down. Nemohl jsem si nevšimnout tý pěkný placky. I've been in the dark zone before. In the GRE hospital. St. Joseph Hospital? Really? If you save him, you won't regret it. We still have some time. Barney will likely wait till dusk. Going into a dark zone during the day is suicide. Just bring him back home safe. I'll do my best. Good luck. Zůstaň, Herme. Tak, noční příběhy. Při průzkumu města narazíš na postavy označené ikonou. Jedná se o noční příběhy, tedy mise, které se ti budou nejlépe plnit v noci. Když si promluvíš s postavou podrženým T, můžeš posunout čas na soumrak, ať se do mise můžeš i hned pustit. Výborně. Chlapec, to je nějaká nová bezpečnost práce. Hele. Je takhle. Jo. Proč tam tak visel? Ježiš, to je bizarní. Co ta hudba? Ještě to tak skončilo rychle. Schovej tu zbraň. Wow. Tohle to nemám rád. Kam to mám jít? Tamhle. Tak jo. Nechci nic říkat, jo, ale mám takový pocit trošku strachu. Nemám rád tady ty... Excuse me? Ne. Nemám rád tady ty takový ty stresové situace. Nejen, že bych byl slabý na srdce nebo něco, jo, já jsem slabý na tělo. To znamená, že jsem prostě tlustý. I když to na mě vidět není, tak jsem prostě špekoun. A to znamená, že musím mluvit jako debil, že jo, samozřejmě. Ale nechme toho.
Já prostě nesnáším. Když jsem ve stresu, bojím se. A kurva musím něco řešit. Aha. Kurva. No piči. Jak počkám do noci? Mám jsem se postaral, abyste věděli. Tak se asi podíváme nejdřív tudy. No tak, chlape. Jsi Sparta! Sparta. Jako... Hajzle, kvůli to by to neměl takový efekt. Plus the length of the living room twice because I came back. Ježišmarja. Hej, je tohle... That meat ain't for civilians, you hear? What a bummer. Fuck me. 7, 18. Víte, co potřebuju? Potřebuju postel. Máš postel? Nemáš postel. Má tady někde poblíž postel? Co to je? Hej, tam by není. Sakra. Si můžu odpočinout. Co je tohle? Nová skrýš, výborný. Ty krky jsou divný. To se tam fakt jenom seděli a čuměli na to, jak tady žere ty dva. Nahoru prosím. Co jsi ty zač? Jak se přibližovalo? To je jedno. Pivovar. Kadecká akademie. Lidi, já jsem opravdu zmatený teďka. Tak jo, tak mi dejte chvilku. Já to jdu přepnout na noc. Za chvilku se uvidíme. Tak, máme tmu. Je konečně ta tma, kterou jsme si vlastně přáli, že jo? Já jsem si teda nepřál. Ale co se dá dělat? Vlastně je tam stejně hodně. A můžete mi někdo říct, co já tady hledám? Patří po barném v noci. Sophie, I'm inside. There's no sign of Barney yet. You have to find him. He has to be in there somewhere. I'm looking. Hurry. Jak hurry? Já jsem posranej strachy. Klídek, chlape, klídek. Nevím, co dělám. Mám strach. Můžu to podlíst? Nemůžu to podlíst. Takže mě to bude táhnout celou tady tu cestu. No to je super. Je tady něco? Co to je? Je, krystal. Barney je tak trošku mrtvej. Wow. Ale ty máš hubičky, dej to sem. Tohle je taky moje. Barney, do you hear me? Myslím si, že Barney to nedal. Report in, damn it. Sophie, it's Aiden. I found a radio. And a body. Male. White, bald man. I'm sorry, Sophie. That's not Barney. That's Kojak. One of ours. Barney can't be far. Asi děláš prdele, už myslím, že mi to skončilo. Co to znamená?
Některé informace nemusí být viditelné na první pohled. K jejich odhalení musíš využít mechaniku prohledávání. Za účelem prohledávání oblasti stiskni Q. Tím použiješ svůj smysl přeživšího a vyhledáš stopy. Sleduj stopy, které tě zavedou k tvému cíli. V případě potřeby můžeš smysl přeživšího použít znovu a obnovit stopy. To mi připomíná Red Dead Redemption 2. Joj, je tu stopy. Sophie, I found blood. It's fresh. Hurry, Aiden. Počkej, mám tady krystál. Ojoj. Vadí vám světlo nebo ne? Já nevím, já mám z vás strach. Se vás bojím. A tamhle ti jsou vzhůru? Jo, on šel nahoru, blbec. Jo, houbička. Uklidni se, Aidene. Mám se posral. Co je to? Nic, jo. Nic, tak nic. Teď to vypadá ještě debilněji než tam dole. Ale Aidene, mám takový pocit, že jsme našli z našeho frajera. Počkej. Jdeš, chlape? Nejpně! Co on to nechci? Fuck, now what am I supposed to do? No co asi, počkat, ještě otevřu. Neklepej! Who the fuck are you? Sophie sent me. Yeah, right. And I'm a PK general. Whoever you are, fuck off! These are our crystals. You get it? You won't get them. Ježiš, odemkni to ne. Barney, open up. Fuck off. Sophie, I found Barney, but he's locked himself in a room. He's alive. Good. A stubborn fucker. Just try and talk to him. I'll try. Na moc času mi nezbývá, hele. Back to where you came from. Hele, tvoje sestra si o tebe dělá starost, no to vždycky, no. Přestaň si hrát na většího tvrďáka než si. And you sound like one of those little yappy dogs. Get lost and let me do what I Ale need to to do. urazilo moji osobu. Barney, I'll count to 3. 1, 2, 3. Go the fuck away. You ain't getting a thing from me. Fuck shit. Great. No kurva. Tak už tě k tomu puse, já musím sejmout. Stará hláška, ty máš ale držku. Barney. Hele, pánové, mám na vás... Vyleze to další, jo. Táhni ode mě! Táhni ode mě! Tak jo, tak pojďte. Jsem na vás připravený a unavený. Pánové, vy mě nebavíte. Hlavně ty máš hnusnou flašku. Ty máš hnusnou košeli. Já jsem zase unavený. Ty vole. Klídek, jo, klídek. Barney, pustě dovnitř už, ty vole. Barney. Tak. Barney. Doufám, že jsi pokousaný, ty debil jeden. Ty seš čurák. Yeah, went out for some air. Your sister mentioned you're stubborn. She didn't say you were an idiot. Hey, I should beat you down for that. Here, take your radio. We're leaving. No, Birdie. We gotta find Birdie. Who? Koho? He lured away the infected when they were about to get me down there. If not for him, I'd have ended up like Kojak. You're in no condition to look for anyone.
He's just a kid, man. I promised his old lady I'd bring him back, understand? He drew those bastards to himself, you get it? So I could grab the crystals for the bazaar. I have to find him. You're in no condition to search for anyone, Barney. I'm not going back without him. Bude si muset poradit sám, víš jak, prostě ne, já jsem nebyl, ty vole. Jdu prostě začít nějak cípnout na tohle. They ran out after him through the side door. Okay, you stay here and wait for my signal. I'll find your friend and then come back for you, got it? Hurry! Debile. Tak jo, kudy? Ale můžu vás prohledat. Potřeboval bych pár penízků. A ty seš mrtvý dlouho asi. Jestli tam bude křikloun a já se poseru, tak já to uklízet rozhodně nebudu. To? Ty taky jo? Ty nemáš hlavu. Tak jo. Mám jít ven, jo? Do prdele. To bylo tichonký. Poznámka. Tak jo, jdeme. Ticho buď. Blood. Must be Birdie's. Trust should lead me to him. Jsi posral? Ježíši Kriste, já se omlouvám, že ten můj dubbing, ježišmarja. Můj komentář, ježiš, on lezl někam do haven úplně. To je debil. To je takový debil. Ale chlapec je někde nahoře. Hey, you find Birdie? Vás se posral. But he was bleeding badly. I'm following the trail. Haló? Nic není? Jo, jenom hadry. Tak kde jsou ty stopy? To je on? Jo, on to přeskočil. To je debil. Ježišmarja, to je debil. Nechceš ty taky nějaký cvok? Did it. I took out all those fuckers. Cipně. 16 years old. I notched up 3 infected already. Hele, boty. Co? Bědy. Nazdar, chlape. Ježiši Kriste, co jsi to udělal s rukama? Who are you? I'm Aiden. Can you move? Barney sent me. Barney? Of course. Good old Barney. He made it out, right? He got the crystals? Jo. Yeah, he did. Dostal. All thanks to you, kid. I pulled it off. Killed 3 infected. Did you see? Well, 2 were wounded already, but... Listen. It's my birthday today. Hezký narozeniny, no. Can I ask a favor? You see, over there, my radio. I have to call someone. Here. Tak dělej. You gotta hurry. Of course. I just gotta... Dopadne do voka, tak já se postaru. Mom. You there? Mom? Nathan? That you? What happened? Where are you? It's all good, Mom. We're almost... Barney and me are just finishing up here. Barney! He promised me that he'd keep you safe! Don't freak out, Mom. Listen. We got him. The crystals. We got him. And I killed 3. 3 infected. I beat them, Mom.
We really need to get going. Then get the hell out and get back here safe. Barney promised. Sure. Soon. We'll be back soon, Mom. Nathan, what's going on? Nathan? Nathan! Nathan je zombík. Mám mu rozkopnout hlavu, nebo ho tady nechat? Barney. You there? Barney? Aiden, you there? Yeah, I'm just trying to reach your brother. Barney's here already. Just arrived. Děláte prdel? What? He was supposed to... To je hajzl. Didn't trust you. He thought you wanted to take the crystals. But he sent me to check on his friend so he could sneak away? It's not like that. Come back to the bazaar. I'll explain everything. Co si děláte prdel, kam mám jít? Jít na druhou stranu. Pane bože. Barney, ty jsi takový hajzl. Kdo ještě v dnešní době žere dýně? A co tu rajčata to byly? Doufám, že nepotkám žádný. Dobrý, tak jo. Asi na ten parkour nezvyknu. To nebože. Wow. Tam to vypadá pěkně. Nebože, to skoč tam. Děkuji. Porazit? Haj. Hele. To je dobrý. Nevím, co jsem od něj získal, ale líbí se mi to. Masná návnada, jo. Pardon? Jestli mě nepustí zase dovnitř, tak budu... Co to je tamhle to? To je ten křikloun, že jo? Tak to vezmeme vrchem. Já vím, se mnou si moc slavný není člověk neužije, ale... Pejď postranej, to je moje motto. Neser se do ničeho, co nemůžeš nežít. Dobrý den. Děkuju. Zavři to, prosím tě. Držu. Herme. Potřeboval bych pomoct. Hej, jde tam. Depends, doesn't it? Veronica, the guy was a prick. The PK were a pain in the ass with him in charge. Conclusion's pretty Teď bych mu šlapnul do koulí. Lucas is gone. Things are better for us. Amen. It'd be better if you just shut up, Barney. Where's Sophie? You again? What are you doing? Spying on me? Ty vypadáš fakt jak úchyl. You got something to hide? You were talking about the PK commander, weren't you? Look at Mr. Nosy here. Watch where you stick that nose, Pilgrim, or you'll lose it. That fuckward Lucas deserved to die. That's the truth. Barney, the truth is this. You're an idiot and the peacekeepers protect us. Protect? From what? Who took over our windmill? The peacekeepers. Who took over the metro? Fucking Lucas. So they should get the fuck out before they all end up like their motherfucking commander. Jak o tom moc víš, čověče? You were supposed to wait for me. Suppose schmozed. Plans changed. Afraid I was after your crystals, huh? Afraid? Of you? Give me a break. We've got our own interests to look after, Pilgrim, and they're none of your business. 2 of your men died for your interests. You used Birdie to distract me. That it? You don't know shit about me and my people, jackass. Birdie was like a brother to me. For some reason, my sister wants to see you. So go bother her. Ježiši Kriste, ty seš ale s odpuštěním čurák. Ah, not again, you piece of... Vypíchni mu oko. Nice. Handy and clever Veronica. Ach jo. Co je to za lidi tady? Ne, nechci práci. A víš co, tak dělej, už mě otravuješ. Proč mluvíš najednou jinak? You're new here, right? Does it make a difference? I pride myself on knowing everyone in this dump, but I
don't know you. Maybe that's because I just got into the city. For reals? Wow. Respect. I heard that outside the walls, it's a bloodbath. What does this have to do with the job? Nothing, my friend. Just sussing you out. And I like what I've sussed so far. Dobrý, tak But měli about být. the job. First and foremost, it'll require a certain amount of discretion on your part. You'll be doing business for my partners, and it's their business only. No one else's. Head on over to meet them in West Quarry End. They'll fill you in on the details. To mi smrdí už teďka. Understood. I'll go report to them. Don't keep them waiting. No to si píš, že nechám čekat. Don't look at me like that. I'm just giving you information. Ne. And just between us. Čau Herme, kde máš tu svoji We have to ségru? kill them, Carl. They used to be family. We must negotiate. You don't negotiate with extortionists. You're nothing like your mother. Besides, I'm in charge here. A vy jste jako brachové, jo? And we're giving Joe those goddamn crystals. A to sourozenci jsem chtěl říct, ne brachové, protože ona samozřejmě že není brácha, ale nemohl jsem říct sestry, protože on se chová jako hajzlík. Takový ten pidi hajzlík na ty záchody, víte, jak to myslím. Sophie. Relax, Herman. Jo, Herme, dej si klidek, sedni si tamhle na prdel a buď hodnej pejsek. Interesting guy, your little brother. You two didn't get along, I take it. Let's just say it wasn't love at first sight. Barney has his downsides, but on the upside, he is unshakably loyal. To nevím. And with so many problems plaguing old Villador, I just need people I can trust. What are your problems? You're the curious sort, aren't you, Aiden? Just ask. What do you want to know? Tak třeba, no já nevím, zabil tvůj brácha toho Lukase? Tady není, co? It seems after the commander was murdered, things got complicated between you and the peacekeepers. Oh, that's an understatement. To be more precise, our situation got fucked up. But Lucas, to taky řekl, no. He deserved to die. Since the plague, nothing has hurt the locals like him. It was on his order that the peacekeepers seized our windmill. To support themselves, they take a large part of our crops and water. In return for what? Protection? I can protect my people myself. I started learning that when I was a kid. Why did Barney bail on me? Crystals are valuable. We needed them for a transaction. And now, you'll be able to help. Like I did with Barney and Birdie? It didn't feel like much of a help. Barney was in shock when he heard about Birdie. That's why he bailed on you. He wants what's best for the Bazaar, Aiden. He thinks he'll protect us all. He's really just a kid. No a co, tak nemá líst ven, když je to kid. But even earlier, when he was little, we were always on our own. Máte blbý jako většina lidí na tomhle světě. But he hurts himself the more he tries to help others. That spat with Carl. Měl blížit, takže už nevyleze ven. Let's just say the PK commander's death only made our problems worse. Look around, Aiden. What do you see? Bandu ožralých lidí? Something people outside the walls could only dream of. All these people will be dead by the end of the month. Why? Because in short order, our water supplies will run dry. 2 weeks ago, a local thug named Joe and his pal Jack took over the only water tower in the area with their gang. Not long ago, they lived in the bazaar. But Carl threw them out for pulling scams. And now they're taking their revenge. They mined the tower and they're threatening to blow it up if they don't get a weekly tribute in the form of medicines, food, and crystals. A kdyby si to nepostarali s PK, tak PK by to vyřešila, jenže si myslím, že tvůj brácha je úchyl, který zabil Lukase, sebral mu jeho tetování, snažil se prodat ten boxer a tím se věci zhoršují a dostáváme se k základu, že je tvůj bratr. And all these people, don't they know anything? Not how low the water reserves have gotten. I was gonna handle it, but Carl was afraid of causing a panic. Instead, he went to the PK for help. Of course he came back empty-handed. They're only here to help themselves, certainly not us. No to nevím. They could care less that Joe took the tower and demanded protection money.
My mother used to say, never bargain with extortionists, when she was still in charge here. Wait, so before Carl took power, you... She led the bazaar with an iron fist, and Carl listened to her. After her death, he became full of himself, and he got cocky. Wait, didn't your mother want you to succeed her? I know what she wanted for her people. Community and freedom. That's what she always said. But don't ask me what she wanted for me. I don't know if I even existed for her at all. She was a great leader, but a shitty mom. Všichni mají problémy. What I have to do, I promise to help Carl. So while he's in charge, we're gonna pay off Jack and Joe. And they're gonna keep squeezing more and more out of us. And so on and so on. The most important thing is for my people to be safe. You've proven that you can be trusted. I want to ask you for help. A co mi dáš? Joe will live up to his side of the bargain and that he'll give us access to water. But I'm skeptical. I have to send people to negotiate with bandits, and I don't want any surprises. Carl and our people have already set out for the spot where the deal will go down. Make sure everything goes smoothly. So I should guard them? Yes. From a discreet distance. Pošli Herma, ne? Bože můj. Just because you got holes in your shoes doesn't mean you're poor. If you got no one to lean on, that's when you know you hit rock bottom. Fakt se mi tohleto nelíbí. Nelíbí se mi, jak mě každý zneužívá. Proč mi do prdele nikdo neřekne, běž tam, tam bude to v pohodě, dej mu 5 krystalů, pustí tě dovnitř. Ne, musíš najít tohle, aby si našel tamto, tohleto. Život není jednoduchý. Prostě není. To šílený. Budu za noc. Tak co pak to tady máme, deník. Karl trval na tom, aby Sofie vyjednávala s Jacksonem a Joem ohledně přístupu k vodnímu zdroji. Mým úkolem bylo zajistit, aby u toho nikdo nebyl zraněn. Běž na místo setkání, Gaunery. No, každopádně my se podíváme na jednu věc. Že máme nějaký kešele. A my se podíváme, co si můžeme tady dovolit. Je přesně 2 hodiny ráno a obchodník koktavý má zase prd. Co to je? Zápalné šípy. Co je tohle? Zesílení. Máš luk? Co to je? Ježíš, to je to, co jsem teďka hledal pro toho hňupa. Proč nikdo nemáte luk? Můžu si vyrobit luk? Hej chlape, můžu si vyrobit luk? Cože? Prodat všechny cennosti? 2000, cože? Co prosím? Jaký cennosti? Všechna schémata, výbušniny, dohodové, vrhací předměty, šípy, čepele, okysličovadla. Jaký cennosti? Lidi, vysvětlete mi to, prosím. Já to prodám. Já jsem si prodal všechno. Neprodal jsem si nic. Moment. To jako fakt, jo. Teď jsem měl kalhoty. Teď jsem opravdu zmatený, typy. To mě nezajímá. Deník, inventář. Tady ty věci. Se na tebe posvítím pěkně. Máš katanu najednou, jo. Obou stranou sekeru, jo. Budeme vikingové. Ne, já chci ty hadry. Prostě já chci hadry. Brejle mě nezajímá. Bedňáková vesta. Ochrana pro těla pro rváče, třídu zaměřenou, spotřeba výdrže, kontaktní zbraně, účinnost, odolnost vůči zranění od lidí.
Nemáme nějak co... Hele chlape, počkej tady. Aiden, I hear you've been to the Outlands. What are they like? Ježišmarja. Homelessák. Já se podívám ještě po obchodech. A hodně mě zajímají ty hadry, no. Kde to je ještě? Kde to je? Tady byli v obchodníci venku, ne? Ale tamhle jeden. Aha, to je vevnitř. Takže to jsi jedinej obchodník tady všude daleko, jo? Čau chlape, jsou zpátky teda. Jak to, že už nemáš tu sekru? Nebo koukám furt blbě? Moment. No, není to divný. Ještě před chvílí si tady prodával věci jako sekeru a podobně. A ty už máš zase něco jiného? No sakra, kde máš ty hadry? Prosím. Tam někdo nablil nebo co? Ale páska, Karlův deník, si pustíme. Kde to máme? Kde to sakra je? By to bylo v deníku? Ne, to bylo v sběratelských předmětech. Deník nočního bležce, v této živoj vývoje tomu Nováka, jasně. Ve třetím zápise do osobního deníku se Karl přiznává, že jeho krize víry začala ještě před úpadkem. Když se stal svědkem události na Černý pátek, dále se prohlubovala. A crisis of faith. And with me, it started long before the epidemic. But when people started to turn into monsters, when city after city was eaten by darkness and poison, I started to wonder, where is God? Is he putting us through a trial? Or has he abandoned us? When Black Monday came, I no longer had any doubts. There is no God. There never was. Because of the THV Genmod bombings, 2 million people lost their lives. The streets carpeted with human corpses. What God would allow that? He would have to be infinitely cruel. Of course, other so-called men of the cloth offered nonsensical observations. That this was the will of God. Punishment for our wickedness. That Colonel Williams himself served as the hand of God. But that didn't matter anymore. The curtain had been torn off. People lost their faith. Because what were they supposed to believe in? No one wanted a God like that. And in that moment, to my own surprise, I felt free. As if I were a puppet who finally cut the strings that controlled him since birth. Free at last. Tak. 80. jsou zpátky, zlato. Život je jednoduchý jako páska, ale může se zkomplikovat. V tom případě je třeba vytáhnout tušku. To je hezká malba. To je nějaký písánek. Co mi líbí. Co je tohle? Mlč, maličký, neříkej ani slovíčko. Tatínek ti koupí slavíka. A když slavík nezaspívá, táta ti koupí diamantový prstýnek. Když se ukáže, že je prstýnek z mosazy, tatínek ti koupí zrcadlo. A když se zrcadlo rozbije, tatínek ti koupí velkou mačetu, kterou můžeš pozabíjet všechny nakažené. OK. Bouračice jsme četli. Nový článek, to jsme taky četli o Haranu, mám dojem. Novinový článek 7. března 2021. Hra s morem. GRE a farmaceutická skupina Vitamin obviněny z pokusu o vytvoření biologické zbraně z DNH haranského viru. Nyní si je ví jako takřka jisté, že GRE neboli GRE
najala velkou farmaceutickou skupinu Vitamin k provedení tajného výzkumu hradského viru již v roce 2015. Zdroje říkají, že cílem těchto pokusů nebylo objevení léku, ale spíš využití viru v roli smrtící biologické zbraně, kterou by bylo možné po dokončení prodat nejvyšší nabídce. Podle všeho se zdá, že GRE má pod svou humanitární roušku smrtící duši žoldnéře. Dopis. Nejdražší Mary. Omlouvám se, že jsem od tebe utekl. Říkají, že když se člověka virus zmocní, je navždy ztracen. Připojím se k tobě, to bylo utíkání, jasně to jsme četli, 101, ano. A pokořán stál ďábel, to jsem taky četl a to je všechno, co já si můžu přečíst. Výborně, tipy mě nezajímají. Deník. Genomické centrum, to jsem neměl na mysli tohle. Pořešovaní lidé, chlapek z bazaru jménem Damien mi řekl o místě, kam se mám vydat, pokud chci vydělat peníze. Připadlo mi to přinejmenším dost pochybné. Setky se se skupinou, která nabízí práci. Pardon. Aha, já nemůžu kliknout, dobře. Tak. Neobjevená odměna. Super. Inventář, bodky, tady to krásnou čepici, batoh, prodal jsem spoustu věcí, doufám, že mě o to někdo okrade, jako vždycky, mám v tom s tím zkušenosti. Halo? Ty hledáš košišku? Hey mister, seen a dog anywhere? Pretty big, thick black fur, chases balls like a puppy, but he's pretty old actually. Nope. I haven't seen any dogs around here. Buddy's a stray, but he shows up here every day to play with me. I take him home, but my uncle won't let me. Maybe one day. Wish I had a dog. They're pretty cool. Cool? You don't know the half of it. I mean, listen to this. Dogs have 112 more bones than people. And a higher body temperature. But Buddy, his nose is always cold. And it's not true they only see in black and white. I have 2 toy balls, and Buddy always fetches the blue one. It's his favorite. To je zajímavý, to jsem ani nevěděl. Oh, bummer, kid, but I'm in a rush. I'll tell you what, if I see Buddy, I'll let you know. Thanks. Oh, don't be offended if he runs away from you. He plays with me, but won't go near strangers. I'll keep that in mind. Tak jo. Ježišmarja, nechte mě bejt chvíli. Nejsem, ne? Exhausting, kid. What? Susie, what's going on? It was a trap! Run! Fuck! Susie? Ralph? Aiden, hurry! They've got all the crystals, everything we have! No tak tam poběžíme. Ale to uvidíme příště. Já vám děkuju, že jste zhlídli další video, omlouvám se, je hodně pozdě večer, jsem už trošku unavený a tamhle ten zombík je úplně stejně unavený jako já. Takže pokud mi chcete nějakým způsobem udělat radost, nezapomeňte dát odběr, dejte si tam ten zvoneček, ten vás upozorní na další video, nezapomeňte dát like. Já vám dám taky like, pokud mi něco pěkného napíšete, pokud máte něco hnusného na srdci, tak mi to i tak stejně napište, jsem zvědavej na nějaký reakce. A prosím, a uvidíme se příště. Mám takový pocit, že to bude hodně zajímavý, protože se vrátí Krysák a společně nakopeme těm šomejdům prdel. Takže to mám jít se zvonem, dobrý. Tak jo, pořeším s ním ten mikrofon, protože slyšel jsem, že je v tom hodně špatně slyšet, snažil jsem se to nějakým způsobem vylepšit, ale nešlo mi to, protože se to hodně splývalo s tou hrou. Bohužel nejde mi to nahrávat ve 3 stopách, abych ho jenom zesílil, protože ten program byl prostě kurva, která mi ještě slumovala k tomu hru. Takže to znělo divně.
Takže se nebojte, jo, plus komu jsem měl problémy s licencí, YouTube mě nemá rádo, to už všichni víme, že YouTube prostě nemá lidi rádi, ale já pevně věřím v tom, že to nebylo nic osobního. Každopádně mám dojem, že ještě teď, co tohle to nahrávám, to video pořád nejde jakoby spustit tak, jak bych chtěl, takže přemýšlím nad tím, že to ještě nějakým způsobem vyrendru a když to prostě ještě zítra nepůjde, což vy uvidíte jakoby pozítří, myslím, tak to nahraju znova a zkusím to nějak upravit, aby už s tím, já to mám rozbitý, aby s tím už neměli problém. Tak jo, strašně moc vám děkuju, držte mi palce, protože já jinak chytnu infarkt a tamhle je někdo zelený. Divný. Tak jo, mějte si všichni pěkně a čau čau. Čau lidi, já vás zdravím u dalšího pokračování. Čau lidi. Pán dal Tobymu ponožku. Toby je volný. Pán dal Tobymu ponožku. No, to já nevím, ty vole, nějak mi to nejde.